svět plný hudby, barev a zážitků, který děti prostě milují. Stačí se pohodlně usadit a začínáme. Budeme se smát, učit se a objevovat. Sledujte Kokomelon. Ve středu večer na jedničce. Máte rádi města nebo vesnice? Jezdíte na městskou hromadnou dopravu? Nebo jaký máte na mysli, když vás něco bolí? Tak jste tady správně. Je tady pořad, ke kterému se budete zabývat těmi střípky a pokoušíte se je složit zpátky. Nenechte si ujít ty vaše zajímavosti z domova i ze světa. Třepin. Premiéra publicistického pořadu ve čtvrtek v poledne na Dvojce. Chcete se dozvědět něco o městské hromadné dopravě? Nebo chcete mít kámoše a nevíte, kudy jít? Naštěstí jsou tady čerstvé zprávy. Můžete se vydat do Turecka, do Polska, do Španělska, nebo jen tak jezdit po městě. A hlavně poznávejte různé rostliny, různé Vánoce a všechno možné. Zprávy z Minimaxu. Premiéra zpravodajského seriálu každý den ráno na jedničce. Promiň, že jsem s tebou nezůstal, kamaráde. Postarám se o tebe. Dobrá práce, kamarádi. Nakonec jste se našli. Zdá se mi, že jsi to chytil taky, Johnny. No jo, aspoň jsme v tom společně. Víš, Torči? Oh.